euforie, mám z toho moc velkou radost, je to splněný sen, dala jsem do toho hodně práce, hodně času a jsem moc ráda, že i Míšu jsme dostali na bednu a je to týmový výsledek. Je to skvělý pocit, létala jsem pod velkým tlakem, protože se to ode mě očekávalo, což mi moc nesvědčí, ale díky skvělý týmové podpoře to byla nádhera. Úžasný zážitek, moc jsem si to užila. Já jsem věděla, že mají všichni ode mě takovéhle očekávání, takže jsem od sebe očekávala něco příšerného, což se mi většinou povede, nějaký pád do pole, když všichni doletí, nebo i dneska jsem měla zápletku. V posledních 10 minutách letu jsme byli ve 480 metrech nad Humpolcem a nevypadalo to dobře, ale naštěstí jsme našli poslední stoupák. No ještě mi to jako nedošlo, to teprve doteče. Je to hodně čerstvá informace. To jsem vůbec nečekala, protože já jsem měla od závodního lítání pauzu, já jsem na loňském mistrovství, předloňském mistrovství světa, že na ní nebyla, takže vůbec jsem to nečekala. Jsem měla technický problém a musela jsem hned po vzletu přistát. Byly to nervíky, ale problém se velmi rychle vyřešil, takže jsem za chvíli byla ve vzduchu a nic jsem nestratila. No, je to úplně skvělý, některé medaile jsme očekávali, ale že jich bude tolik, to teda je milý překvapení, i když holky to tady dávali naprosto s přehledem. Každou disciplínu padly nějaký medaile a jsou úplně skvělý. Jakož jsme tam byli o hodně málo bodů, tak jsem netrpělivě čekala na výsledky Němky přede mnou a naštěstí to vyšlo o pár bodíků v můj prospěch, takže mám obrovskou radost. Přišlo, že máme výborný tým, rozumíme si a dařilo se nám lítat dobře, akorát jednou jsem seděla v poli, tak to se pokazilo trošku, ale jinak všechno fungovalo výborně. My jsme chtěli být v klidu co nejvíc, takže jsme neřešili nic a lítali jsme tak, jak jsme zvyklí. Upřímně nečekala, takže z toho mám velkou radost, že jsem to dobojovala aspoň zpátky jsem na pódiu. Obecně to bylo hrozně komplikovaný, protože každý den byl někdo jiný, kdo si to zkazil a já upřímně po druhé disciplíně, kdy jsem byla úplně poslední celkově, tak jsem nečekala, že se vrátím zpátky na bednu. Takže jsem hrozně spokojená. I když se ze mě nestala více mistryně, tak jsem spokojená, že jsem aspoň třetí. Jo, už jsem s ním mluvila, mají velkou radost. Hurá, hurá! Super.